Ahoj. Ahoj. Vítáme vás u dalšího videa na Fitness 007. Dneska s dalším novým tématem. A dneska bychom se s Peťou vrhli na téma, co jíst před tréninkem. Téma, který už jsme tady určitě zmiňovali párkrát, nebo jsme se minimálně motali kolem té oblasti. Ale je to otázka, na kterou se často ptáte. Máme tady nějaké podkategorie. Máme. Teď už moc nevím, co bych jako říkal, protože já vyznávám heslo, že hladový vlk nejlépe běhá. Nevidíš, já ne. Žraný medvěd nemá potřebu jako podávat jako super výkon. Jo, musíš medvěd, který jí 3 hodiny před tréninkem. No, to už je skoro hladový vlk, jo, ale když v našich podmínkách jako hlad. Jako... Tak hele, tady je i spod jako kategorií. Není. Máme tady základní otázky, je důležité jídlo před tréninkem. Tady už vlastně se můžeme spolu polemizovat, jestli je, či není. No, já bych řekl, že zásadní je, ne to, co sníš těsně předtím, to už tě asi moc jako nepomůže, že? Ale záleží na tom, jak, teď nevím, jaký český termín pro to zvolit, jako jak se naplnit, že jo, energeticky, tak abys ty zásoby měl. To znamená, aby toho glykogenu vlastně ve svalech bylo hodně na zátěž. Na druhou stranu, i když tam nebude úplně všechno, jak ten hodinový trénink, i když bude intenzivní, odjedeš. A to je první věc. Druhá věc je ale jako stabilní glukóza v krvi. Což je to, co je ten limitující aspekt toho, jestli od toho výkonu odejdeš nebo neodejdeš. Protože když zůstaneš v podstatě asi delší dobu, vylačněnej, no ale to se budeme bavit o nějakých 6 hodinách třeba, anebo si předtím zabsolvuješ něco náročného, třeba v práci, což se může stávat, že ty lidi musí někdy pracovat víc, trošku se vystresuješ a pak taky na tom nemusíš být energeticky úplně nejlépe. To znamená, rozdělil bych to na ty dvě kategorie, skutečně to, jak v tom delším časovém horizontu, jak prostě jít na ten trénink s plnýma nádržema, naleštěnýma křídlama, a to druhý je, jak to udělat tak, aby mi ten cukr v průběhu výkonu nezačal padat, protože přesně právě to, že ta intenzita toho výkonu, která někdy je vysoká, a ta snižující se glykemie může potom udělat to, že ta hlava řekne, hele, tohle už jako, tady už to začíná být jako energeticky tak blbě, že já tě radši vypnu. Což se asi ve fitku, v té posilovně, to nevím, jestli se to někdy někomu jako stává, jestli tam ty hypoglykemické stavy jsou. Jsou. Ale, ale ty jsi 2 lidi dohromady, že jo? No počkej, ale... Stranu. Ale já jsem chtěl říct, já jenom dokončím, ale kde se to stává jako velmi často, jsou děvčata hlavně, který se snaží hubnout a chodí jako hodně nalačno, nebo respektive mají třeba příjem sacharidů velmi, velmi omezený a chodí na sporty, kde zrovna ta spotřeba cukru je velmi, velmi vysoká, jako jsou různý spinningy, alpiningy a další intenzivní věci, kde vlastně pálíš hlavně glukózu. No, tak pak občas se stane, že někdo z toho kola má tendenci, jako že by spadnul. Takhle, abychom to udělali nějak utříbili, protože ty otázky tak to pod kategorii je tady více. Mm-hmm. Ale my stejně jich spoustu budeme spojovat, protože dám příklad tady, je důležité jídlo před tréninkem, jak si načasovat jídlo před tréninkem, má zvolená strava vliv na kvalitu tréninku, jaké by mělo být složení potravy před tréninkem, jak mají význam makronutrienty, bílkoviny, tuky, sacharidy v předtréninkovém jídle, jakým potravinám na předsušení raději vyhnout. Tak je otázek, je tady vlastně podobných jejich moc, ale stejný jsou vlastně podobného rázu. Takže můžeme se už... budu bavit asi více z praxe tréninkový a ty asi z tý, nebo těch lidí, kteří fakt jako v té posilovně jako dřou, protože je taky nutný si říct, jakoby, jaký je to styl tréninku. Pokud prostě vytrvalec nebude muset, ano, muset jít jinak, než prostě, když chceš budovat svaly. No jasně, ale, je to zase, ale zase je to. Přesně to, když jsme u toho, že ten vytrvalec, který si sedne na to kolo, tak mu asi to jídlo před tím tréninkem nebude dělat takový problém jako běžec. Jo, protože vlastně přece jenom ten běh a ty otřesy, tak spousta běžců ti řekne, že když se nají 3 hodiny před tréninkem, tak se jim to ještě vrací. U cyklistiky tam si můžeš dát jídlo pomalu 30 minut předtím a když to nepůjdeš rvát do vysokých intenzit, tak kopců, tak asi to zvládneš taky. Ale je to v podstatě sport od sportu a člověk od člověka, ale tady asi něco všeobecného dokážeme vytvořit. Já bych začal tím, že jídlo těsně před tréninkem je prostě blbě. Vždycky je to blbě. Pokud je... Budeme se bavit o časových jídlo fakt těsně před tréninkem. Tak.
A bereme jídlo jakoby těžký, s tím s tebou souhlasím. Ano, nebereme jídlo jako, typu banán, nebo tyčinka, nebo tak je potřeba jako říct v podstatě ten jeden budeme princip. Budeme se bavit teďko o velkým, nebo ne o velkým, prostě o pro plnohodnotným jídle. Plnohodnotným jídle, přesně tak. To znamená, když řekneme jenom principiálně, buď potřebuji ten tok krve mít svaly hlava, to znamená sympatikotonie, bojuj, uteč, anebo v obráceně kolem trávicího traktu, což ale souvisí s režimem relaxuj, odpočívej, uskladňuj energii. A tohle já asi se shodneme na tom, že zrovna tenhle ten stav před tréninkem ani v průběhu tréninku není úplně optimální. Takže zaprvé narvat žaludek velkým, hůř stravitelným jídlem, krátce před tréninkem, není úplně optimální, protože zaprvé mi z toho může být blbě, ale za druhý ten výkon určitě nebude dobře. Na druhou stranu dát si, když letím z práce, zjišťuju, že mám diskomfort, možná tu energii na to cvičení mám, ale prostě mám pocit, že mám hlad, že si potřebuji něco dát, tak přesně to, co jsme říkali před chvilkou, sníst banán, nebo vypít si protein, nebo cokoliv dalšího, asi žádný zásadní problém nebude. Jo, navíc spousta sportovců to dokazuje, že prostě jedeš několika hodinou a tvoříš několika hodinovou záležitost, tak zboucháš tu energii zabalenou na cestě a jedeš vesele dál a nic ti to nedělá. To znamená, velice záleží na tom, jaký jídlo to je, jak je velký, jak je energeticky vydatný a pak jsme taky u těch makér, že když tam narvu moc bílkovin a moc tuku, no tak se to v tom žaludku bude válet pěkně dlouho. Já bych první zmínil to, že je zásadní, aby si každý z lidí našel tu cestu, jaký časový nebo hodinový rozestup od toho tréninku jim dělá dobře. To znamená, takový asi nejběžnější pravidlo je 2 hodiny předem se najíst. Ono si to lehne. Ono si to lehne, ale a nikomu potřebuje třeba 3 hodiny, nikdo má rád 5 hodin před tréninkem. Ale já bych řekl, že to hodně souvisí i s temperamentem toho člověka, ano. Že ten flegmatik vytráví poměrně rychle, to znamená, on si klidně, nebo ten sangvinik, že vyrovnaný člověk, on si dá klidně před tréninkem 2-3 hodiny před tím jídlo, je v pohodě, ani to nekrká, v klidu, odtrénuje, nijak ho to nezatěžuje. Cholerik. Ten se kolikrát musí najít 5 hodin před tím, že má tak blbý trávení, díky tomu, že je permanentně v akci zapojený. Tak já tady můžu mluvit za cholerika. Ne. Ty taky. Já jsem cholerik. Jo, jsi říkal. A už nejsem. děti jsou naši velcí učitele. Děti jo. Mě naučili, že nemůžeš být cholerik. Ne. Takže u toho, ať se dostaneme k jádru věci, zjistit si, jaký časový horizont vám dělá dobře před tím tréninkem. Na ten trénink ale, pardon, že do toho skočím, ale paušálně můžeme říct, že to zhruba 2 až 3 hodiny. Tak. Souhlasím. Dobrý je na ten trénink cítit se lehce. Ano. A já říkám, ne úplně jako hladový vlk, to třeba mě nedělá dobře. Já už jakmile cítím takový lehký hlad, tak mi to nedělá dobře na tréninku, ale potřebuji cítit, že to jídlo je strávený. Jakmile cítím, že mi tlačí žaludek lehce, tak to není optimální. Ale zase takový to kručení v břiše, to bych jakoby třeba já nedal. Nikdo to má rád, nikdo fakt jako... Tak. A teď ještě pojďme říct v podstatě jednu věc, že důležitý je ten žaludek, ale pak je to ještě krevní glukóza, že jo, kterou já potřebuji mít ne v tom hypeu, což je třeba po té hodině a půl po jídle, ale to jsou právě ty 2-3 hodiny, kdy ten cukr už je srovnaný a já nejsem v takovém tom lehce připitomnělým stavu. To znamená tady v ten, ale zase na druhou stranu, pokud by se ještě tohleto dělo, nebo já bych měl pocit, samozřejmě nevím bez toho, aniž bych se změřil glykemii, tak si prostě jenom protáhnu tu rozcvičku, ne úplně intenzivní a on se ten cukr srovná. Souhlasím. Dál vlastně můžeme říct, že čím pevnější jídlo, tím dá od tréninku. Když je tam prostě plátek masa s bramborem a trochu zeleniny, tak samozřejmě lepší k těm 3 hodinám před tréninkem. Pokud bych zvolil třeba rámci nějaký rýžovo-pohánkový kaše s proteinem, s trochu koksový oleje, tak to zase... Teď jsem rozuměl trochu koksovýho oleje, jsem si říkal, co to je, to neznám, to by mohlo být dobrý. Ale můžeme to vynalízet. Tak tam bych se nebál to mít klidně 2 hodiny, znám lidi třeba i 90 minut před tréninkem, protože to jídlo de facto lehký. Jasně, a oni jdou cvičit i v té vyšší glykemii, ale ono se to fakt jako dorovná. Hele, když jdeš jako opravdu, když se nebudeme bavit o posilovně, ale o tom, že chceš jít třeba na 5, na 6 hodin ven něco dělat,
tak jako fakt si dáš to jídlo kratší dobu před tím, s tím, že opravdu se jdeš rozhejbávat, s tím, že máš vysokou glykemii, ale ten cukr začne okamžitě se normalizovat, protože ty pracující svaly si ho stáhnou a ve své podstatě, když tady teď někdo začne řešit, no ale to je preference glukózy při spalování a tak dále, no tak zcela zodpovědně říkám, že při těch 5 hodinách, když se mám hejbat, je mi úplně jedno, že prvních půl hodiny si budu srovnávat tu vyšší glykemii, kterou mám po tom jídle, že to mi jako asi úplně jedno v rámci toho časového horizontu. A pak bych doplnil ještě jednu věc, no a pak je taky potřeba myslet na to, třeba už od rána, že půjdu cvičit a třeba v 5 půjdu cvičit a nedat si v poledne řízek na přepáleném tuku nebo masnou kačenu, protože vám garantuju, že tu kachnu po těch 5 hodinách ještě furt budete krkat, protože jestli něco prodlužuje pobyt v žaludku, tak je to právě vysoké množství tuku. Takže i myslet na to, že půjdu na ten trénink a prostě zvolit si, i když to je třeba těch 5 hodin, tak už ten moment na to myslet, že tohleto jídlo mi nemusí dělat úplně nejlépe. A že když pak do něj ještě hodím tu sváču, tady do té tráveniny v tom žaludku, no tak se mi to celý ještě dál do trávení všeho protáhne. To vlastně otázka nebo odpověď na to, jestli zvolená strava má vliv na kvalitu tréninku, jako rozhodně má. Rozhodně má, ano. Prostě dávat těžké jídlo není úplně optimální. Tam já bych řekl, že ono to jako souvisí potom ještě, když půjdeme trošičku dál s nějakým jakoby chronotypem a to, jako to správné načasování tréninku, že, kdy ten organismus je v nejlepším stavu i s nějakou, to, co tomu říká anglicky, to už je proto výraz, i chrononutrition, vlastně právě načasování jídel, který následně souvisí s právě třeba to časně ranní a pozdně večerní jídlo s hladinama melatoninu, s inzulínovou rezistencí a tak dále. Jo. To znamená, je to fajn jako si to celý promyslet a načasovat si to tak. A hlavně pak ty věci, když už tak začnu dělat relativně pravidelně, tak aby se mi vlastně to tělo krásně přestavovalo do toho, tak jak já to chci. Na to nejblbější, co můžu dělat, že to prostě pokaždý jinak. Tady je kouzlo toho, že prostě si uvědomit, že každý to máme mít malinko sami na sebe udělám tu stravu. Znám mnoho lidí, kterým stačí jedno jídlo před tréninkem, protože chodí třeba například na 7. na 8. cvičit, na 9. dají si jedno jídlo a jdou trénovat s tím v pohodě. Pak znám lidi, kteří jdou ve stejný čas 9-10, ale potřebují mít už třeba 2 jídla, aby se cítili víc snarvaný těma živinama, těma cukrama, tím glykogenem ve svalech. To už se bavíme fakt o kulturistice jakoby více velký. Sportovní, větší. Velký. Nicméně, jak už Petr říkal na začátku, to tělo nenaplníte tím, že snídáte, ale vlastně už ty dny před tím, jak stravujete. Takže třeba večeře je docela zásadní za mě. Mm-hmm. I v oběd před tím. I v oběd. Prostě ty vlastně třeba hladiny glykogenu, když to bere, se doplňuje až 48 hodin. Ano. Takže, když je vyčerpáš, je to opravdu takhle. Jo, a to se bavíme fakt o velkém vyčerpání, co se právě děje třeba před závodem a kulturisti. Což většina lidí nemá úplně vyčerpaný glykovený zásoby, běžné lidi. Ale spousta lidí si to myslí podle toho, jak se stravují. To je pravda. To je pravda. Takže každopádně jenom to, že byste třeba jako nejedli půl dne nebo nedoplnili dostatek zásob a pak si nasnídali za půl dne, tak vám neudělá optimální podmínky pro ten trénink. A já třeba, když ty jsi mluvil z vlastní, tak já zase taky si jdu občas zacvičit, a já prostě miluju to heslo hladový vlk nejlépe běhá. Takže já klidně jdu až v 9 a klidně jdu veselé na lačno, protože mi to dělá nejlíp. Prostě nemám ten organismus zatížený zpracováním jídla, nebojím se najíst potom a ty energie ve své podstatě mám dost. Jo, samozřejmě, situace, kdy se nevyspíš z jakýhokoliv důvodu, to už je jedno z čeho, ale prostě celou noc jsi zhůru, no tak pravděpodobně ten trénink ráno na lačno asi nebude úplně optimální, protože ta spotřeba v noci byla vysoká, regenerace výrazně horší, takže tam je to spíš o zvážení i o tom, nejen jestli se najíst nebo nenajíst, ale i třeba jaký typ tréninku zvolit, jak moc intenzivního tréninku jít a nebo nejít. Takže buď budeš normální a poznáš to sám, že hele, stálo to za prd, že jsem hladovej, no tak se prostě najím a půjdu třeba o trošku pozic, nebo si dám lehký trénink. A nebo si to necháš říct od hodinek, že, který ti to řeknou, že hele, blbě, jsi se vyspal, tak tu zátěž zvol
trošku lehčí. A to nechci teď jako pejorativně, aby to vyznělo blbě, ale hold, někdo už to nepozná, že? Nebo někdo víc věří té technice, tak když mi to ty hodinky řeknou a on to sám ještě navnímá, že jako opravdu to stálo za prd, no tak to nebudu hrotit a nebudu to pokoušet zbytečně. Je to tak. S tím souvisí i to, že úplně já bych nebyl tak fixovaný na to, že se musím najíst ráno, protože má to i lidi, kteří běžně si jako já, máte prostě ráno, kdy se zbudíte a nemáte absolutně chuť jíst. A v tu chvíli prostě tam zbytečně na sílu dávat jídlo, mi přijde nesmysl, to už je lepší dát si, když už tak buď třeba fakt lehoučkej protein, jenom nic víc, ať máte proklid duše, anebo jít nalečno a najít se až po tom tréninku. Protože jakoby, i když snídáte, jsou občas dny, když říká Petr, blbě se vyspíte, cokoliv, nemáte chuť do jídla, tak bych to prostě nedělal, protože to může být kontraproduktivní. Taky se z toho pak můžete hrabat dva dny. Zbytečně přijít o dva třeba tréninkový dní, když ti o něco jde, protože si jenom neposlouchal to, kdy ti to tělo říkal, hele, dneska fakt ne. Tady bych třeba i, nevím, jaký na to máš názor ty, ale takovýhle triky... Určitě stejné jako ty, Jirko. Takovýhle triky třeba jsem dělal já občas, nebo doporučil lidem, když nemáte chuť jíst, ale cítili byste před tím tréninkem, během toho tréninku, že dochází energie, tak jsou tady nápoje, jako třeba Gatorade a podobně, no jasně, prostě rychlý cukry, no jasně. A není problém, nebo jak Petr už říkal, třeba děti, klasický čaj trochu prostě oslazený. A prostě doplnit ty sacharidy během tréninku, tam jako není problém. Já jsem ti to říkal, že budu mít určitě stejný názor jako ty. Prostě to období tréninku a možná po tréninku je přesně to jediný období, kdy naopak to tělo ten jednoduchý cukr chce, protože ho potřebuje v té rychlé dostupné formě, protože ho okamžitě použije. Tam jako neřeší, jestli ho má ukládat nebo co s ním. Ne, to je okamžitý zdroj energie. A je to přesně o tom, že i když jdu třeba ráno na lačno a teď jako mi dochází, nebo rozhodnu se, že půjdu na 2, na 3 hodiny něco dělat aerobního na lačno, tak si ale sebou to sladký pití už vezmu, protože, jak říkali Američani, krásně, kdysi dávno, říkají, tuky hoří v plameni cukru. Jinými slovy, když ti ta glukóza, když máš zásob tuku, každý z nás máme na x hodin výkonu, no a tak ve chvíli, kdy ta glykemie letí dolů a ten cukr nemáš, no tak se ti stejně celý ten tvůj biostroj sportující v ten moment zastaví. A není nic jednoduššího, než prostě ten cukr přidávat v průběhu výkonu. Tak tam se shodneme. Proto jsou sportovní nápoje taky, že jo? Ty nevznikly jako z blbosti. To nebyl biznis ze začátku, protože jontový nápoje není otázka až roku 89 a dál, ale to už tady bylo za Komančů. Přišli na to, že potřebuješ pít, potřebuješ tu sůl a potřebuješ cukr. Super. Myslím, že se můžeme posunout. Tady spojíme zase do otázky, jaké by mělo být složení potravy před tréninkem, jaký mají význam makronutrienty, bílkoviny, tuky, sacharidy v přetréninkovém jídle. Asi bych to jako úplně neřešil. Já bych to řešil ve smyslu, že si na ten rohlík nedám tunu másla, který mi to trávení trošku protáhne, že si tam nedám kýbl zeleniny, po který budu prdět, jo? Protože mě to možná nafoukne. To znamená, záleží na tom, co budu dělat, jak s jakým časovým odstupem budu jíst, ale asi bych se úplně neřešil to, jaký poměry živin tam mám. Za mě prostě to jídlo by mělo být relativně slušně stravitelné, to znamená ne velké množství tuku, ne velké množství masa nebo jiných jakoby hůř stravitelných bílkovin. Když tam tu bílkovinu potřebuji mít, tak bych možná šel do něčeho, to, co jsi tady říkal, ta kaše, že jo, s proteinem a tak dál, která se stráví velice rychle, protože taky potřeba počítat s tím, že to není jenom o čase, ale i o nějakém množství energie, který prostě to zpracování toho jídla si vezme. Takže v momentě, kdy tam narvu hromadu bílkoviny ve formě roast beefu, což teda nevím, jestli někdo jako zrovna dělá před tréninkem, ale abych to dal jako příklad něčeho sice pitomýho, no tak mi to spoustu energie prostě vezme a můžu si být jistý, že za ty 2 hodiny, kdy si to dám, tak furt ještě to budu zpracovávat. Takže za mě je to spíš o nějakým lehčím jídle a pokud tam má být bílkovina, tak dobře stravitelná bílkovina, ale ne prostě těžký věci. Míchaný vajíčka před tréninkem úplně optimální taky nejsou. Tady já budu mluvit zase za sebe trochu jinak. Tady bych se vůbec míchaný vajíček nebál, pokud to bude v tom dostatečném rozestupu od tréninku. A je to vlastně, co se týče tohohle sportu, toho silového, tak je to vlastně jedno z nejběžnějších praktik, je, že se prostě snídají vajíčka na různý způsoby a k tomu ovesná kaše. Takhle je to leta, sedí to strašně moc lidem, dělá to strašně moc lidí, ale třeba já s Petrem souhlasím, kdybych si dal třeba 6 vajec před tréninkem, tak je to na mě strašně těžký.
Takže já si je můžu dát, takže ale potřebuji mít... U toho množství je možná i u těch poměrů, ano. Ano, u těch poměrů, ale potřebuji mít... Nebo takhle, když jsem třeba, jak jsem říkal, x měsíců zpátky, ale jsem vlastně low carb hodně, ale jsem high fat, takže jsem snídal vlastně vajíčka, hodně tučný snídaně, minimum sacharidů a trénoval jsem se taky super. Ale měl jsem to třeba po 3-4 hodinách, jsem měl trénink až. Nebylo tak. To přesně. A tak pojďme si říct teda, asi to budeme muset tam v tom dotazu není časově to ohraničit. Tak, to znamená, pojďme se bavit o tom, co všichni asi vníme jako předtréninkové jídlo, to znamená ty 2 hodiny, to o čem jsme se tady bavili, tam, ano, ty 2-3 hodiny. Tam se shodneme, jak jsme říkali, čím lehčí jídlo, tím lepší. Za mě teda, tím, že já se pohybuji hlavně mezi lidmi, kteří chtějí budovat ty svaly, tak bílkovina je tam za mě zásadní velice a prostě zásobárna aminokyselin, lehká bílkovina, znamená ideálně protein nějaký lehce stravitelný. Nebo tam může být, anebo třeba když už někdo si dá vajíčko, třeba 1-2 vajíčka, víc ne, a doplní zbytek bílkovin, který potřebují jakoby proteinem. A pak nějakou kaši, nebo prostě jednu pohanka, jáhly, ovesná, nebo rýžová, to je taková klasika. Ale za mě třeba, kdybych si dával, když dávám, doporučuji takhle lehce stravitelný jakoby suroviny, jakoby prostě už ta instantní kaše plus protein, tak přece jenom to docela rychle a hlavně serovátka, je insulinogenní, takže rychle zvedá cukrovní cukr a může nastat, že když prostě 2 hodiny nebudu jíst, tak to klesne a jsem bez energie. Takže za mě je třeba dobrý tam dávat aspoň trochu tuku, jestli z kokosového oleje třeba za mě optimální, MCTčko. Nebo MCTčko prostě. Mm-hmm. Navíc to MCTčko dodá energii, ano, že trošku tak. Jiným způsobem. Takže ale tam, zase bacha opatrně, někomu to nemusí sedět tam, že mu z toho MCTčka být blbě. To může, no. Ale zase je to ozvyk, tak když se začíná pomalinku, může si na to navyknout. Tak a já bych do toho hodil teď ještě trošku zase jiný pohled. Proč třeba jít cvičit na lačno, což mm-hmm. jako spoustě lidí může jako vyhovovat, protože jak ten organismus je geniální, že jo, ve všem a chce vlastně všechno přežít, tak... To prohloubení toho stresu, kdy na jedné straně se shodneme v tom, že je stres fyzická zátěž, těžký trénink je velká stresová aha. zátěž, kterou podpořím tím, že ještě nejím, to znamená jsem nalačno, tak vlastně spustím veškerý ty opravný proces, nebo očistný v uvozovkách, teď procesy nikoliv opravný, očistný, který jsou tam, že ten organismus je schopen vlastně všechny ty chybně vytvořené proteiny, že jo, který tvoří, tak je spotřebovat, zužitkovat, zrecyklovat vlastně ty senescentní buňky, poškozený organely a tak dále, zoxidovaný lipidy. To všechno je schopen v ten moment jako nacucnout, spálit, že jo, použít trošku někde jinde. Takže já bych se třeba nebal ani do toho tam zařazovat občas ten trénink v tomhletom stavu, jakože prostě ho uklidím. Trošku uklidím, prohloubím ten stres, ale o to větší pak třeba ten organismus potřebu jako opravovat a regenerovat to, co já poškodím při tom tréninku. Takže ne vždycky to, že to tělo jakoby nějak fyzicky vystresuju, tak způsobí škodu. Lehkou, ale ten efekt toho následně té opravy je větší, než to, co jsem způsobil tím vlastním stresem. Ale nechci říkat, že to je zase jako univerzální přístup. Chce to zkusit, prostě chce to vyzkoušet, je to od nějaký takový rovnováze, jim, nejím, buduju, uklízím, že když doma něco buduje, že jo, tak taky zůstane bordel, že jo, vždycky zůstane nějaký bordel a nějaký zmetci, který se mi jako úplně, ježišmarja, to ne, zmetky, který potřebuju vyházet nebo použít někde jinde. Takže to je jenom tak jako zase na zamyšlení, na vyzkoušení, jestli jo. A nebo ne. Je to určitě o vyzkoušení. A je to to, co říkáš, s tím relativně souhlasím, nebo určitě souhlasím. Ty zkoušel jsi někdy trénovat na lačno? Zkoušel. A jak ti to sedí? Nic moc. Tobě ne? Já jsem takhle jel právě v době, kdy jsem zkoušel metodu Lean Gain. 16 mm-hmm. hodin jsem nejet, 8 hodin jsem jet. No. A vlastně... To si pamatuju, to je tak roka půl, dva ne, zpátky. Ne, to už je kamaráde 4 roky. Ne. Jo, to už jsou 4 roky. Fakt? No jasně, no, to už jsou 4 roky. No. Rok a půl zpátky jsem měl právě low carb, ale high fat, hodně vysoký tuky. To jsem snídal hodně jako tuky ráno, bílkovin, ale jet jsem. Mm-hmm. Ale tohle jsem měl tenkrát a vlastně trénink byl ráno, takže v době hlačnění. Takže no. Já jsem je třeba 7 večer naposled a pak jsem mm-hmm. začal jíst až vlastně popoledne. Jak to vypadalo tělesně? Vypadalo to dobře, přesně.
A na to, tak asi nebo se můžu zmínit na to, že jsem i v době byl prostě jakoby bez látek, tak jsem udržel... Oblečený byl, ale jo. Tak jsem udržel většinu svalu, paradoxně. Mm-hmm. Ale vydržel jsem to měsíc. No. Pak už jsem začal mít fakt problém s tím, už jsem potřeboval jíst. Už to na mě, už jsem cítil, jak... Proto říkám, že to možná není úplně pro spoustu ideální dělat to každý den. Určitě ne. Ale třeba dvakrát, třikrát do týdne to tam šoupnou, pak to zase mít na prokrmení. Ale je to, chce to ten model sám na sobě si prostě vyzkoušet. Já si myslím, že nebo takhle, za mě bych to třeba udělal spíš, jakoby rozfázoval na nějaký periodika, že třeba aspoň třeba 2, 3, 4 týdny to udělat, zkusit to. Hmm. Protože přece jenom jako pro hodně lidí bude, pro ně jsou nepříjemný třeba první 2, 3, 4 dny, pak se na to navyknou. Když jako jsou zvyklí jíst prostě zkrát denně, najednou strénujou s jídlem, najednou mi to jídlo vemeš, mají mít trénink v tom okně, kdy vlastně se nejí. A najít, tak prostě pro mě to bude problém. Takže je tam jako ty první dny jsou těžký. No. Je těžká, takže, ale je to zase na každém zvlášť, jak ty říkáš. Mm-hmm. Jako. Ale chtěl jsem říct k tomu, aby se vlastně to tělo požíralo ty v uvozovkách, ty špatně tvořené bílkoviny, tak jsem dělal jeden čas to, že jsem zase na pár týdnů vyřadil veškerý suplementy, který stimuluje mTOR. Ponížil jsem rapidně bílkoviny, aby prostě to tělo jich moc nejméně, aby bylo ty, co potřebuje, požíralo vlastně z těch uložených tkání a to. Takže to tam není vůbec... I sacharidy, tam nejmíň asi, co ten mTOR roztáčí, je právě tuk. Takže tam to vůbec není od věci. Jenom člověk musí, zvlášť člověk, který se zaměřuje na budování svalů a na to svý tělo, tak musí tu psychiku vydržet prostě silný, protože vypadá prostě o hodně menší. To tak jako je. Není tam glykogen ve svalech ani, je tam méně bílkoviny, takže prostě... Tam problém, že to musíš ujíst, že jo, v tom zbývajícím čase. Že takhle to je ono, to je relativně, když to nacpeš všechno do těch 5, jo, tak ty kalorie, ježišmarja, to slovo už nesnáším, tak všechno to, co potřebuješ, tak prostě si rozložíš do 5, ale teď najednou jsi v situaci, kdy máš 2 a možná půl k tomu, nějaká sváča. A ty jídla jsou jako následně výrazně velký, že? Protože... No nejsou, kilo... protože v tom případě, o kterém jsi mluvil, ty ano, ale ten případ, který jsem jel já, tak já jsem to jel týdny v kuse na těch nízkých kaloriích. A měl jo, jsem takhle. To spíš jenom... Aha, no jo. Proto možná to bylo tak, že... Proto ten... říkám, že ten glykogen ale... zmizí, bílkovin je tam minimum, tak, ale tak, dělám ale to proto, abych to přesně přetočíš... vyčistil ten dům a následně pak zase začneš v úzovkách už s čistým kobercem, ale o to líp to tělo bude fungovat. Stavíš nový příčky. Ale to jsme odbočili, ale jako má to v tom svůj samozřejmě význam. Tak... Jsme to teď trošku jako zmatlali všechno dohromady. Pojďme tady udělat nějaký jakoby sumář. Určitě. Toho, co si dát. Ale takže je důležité jídlo před tréninkem. Ano. Ovlivnit jídlo trénink. Ano. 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 Je důležité jíst před tréninkem? Ne. Záleží na tom, jak co od toho chci a jak jsem nastavený. To znamená, můžu klidně trénovat ráno na lačno. Můžu klidně trénovat i s větším odstupem. Plácnu oběd si dám ve 12 a na trénink jdu v 6. Nemusím svačit, ale můžu taky mít situace nebo ten stav v tom, nebo být zvyklý na to, že prostě mi ta svačina vyhovuje. V tom případě se shodneme na tom, že to jídlo potřebuji dojíst nějaký 2 až 3 hodiny paušálně předtím a že to jídlo paušálně předtím, ty 2 až 3 hodiny, by nemělo obsahovat moc tuku, to je jedna věc, a nemělo by obsahovat moc velké množství hůře stravitelné bílkoviny. To znamená, to jídlo před tréninkem, tam bych se třeba vůbec nebál, jak si říká, trošku tý, když by to mělo být jako v uvozovkách bez suplementační jídlo, trošku ovesný kaše, 1-2 volský voka nebo umíchaný vajíčka, prostě nějaký takováhle lehkej v uvozovkách snack, kdy ani tý bílkoviny, ani toho tuku tam není zas takový kvanta, aby mi to dělalo zle. Nasytí mě to, mám relativně komfortní pocit z toho jídla. A vlastně... Je to vytvořeno z krásných základních potravin. Ty vole, tady někomu hraje Jingle Bells. Ještě nejsou Vánoce. Téměř. Super. Promiň, já teď odbočím, já jsem si vzpomněl na krásný pořekadlo. To je z filmu Anděl s ďáblem v těle, jak tady hráli ty Jingle Bells.
A ta Božidara Turzonovová jako bordel mama, tam se jako něco odehrálo a ona se obrátila ty oči v sloup a říká, bože, tolik chlapů v životě už se měla a pořád jsem blbá jako ty Vánoce. Ty tím máš víc vždycky. Nicméně, myslím, že to Petr shrnul úplně skvěle. V tom shrnutí seš jako dobrý, to fakt musím říct, že jo. Většinou shrnuješ ty? Ne, ty. No jo, já se rozkecám. Já vytvářím jako karfiol, vole. Tak, a teď půjdeme na tu druhou část. Hele, to tady trošku, pardon. To tady rejpárovo hrysku, víš. Se těším na to nový studio. Jo. S mikrofonama. Hele ty, s mikrofonem. Pojď. My a jakože do toho krofeme. To říká zase sobota. Jak vzniklo slovo mikrofon? Hele, mikrofone. Vrátíme se k tomu jídlu předtréninkovému. No. A jdeme dále. Mělo by být jinak složené předtréninkové jídlo pro hubnutí a jiné pro budování svalů? Tady... Já si úplně nemyslím. Tady bych je tož... Neřekl bych, že to je prostě v předtréninkovém jídle. Je to v celkovém tom stravovacím plánu těch x dnů. Není to, ale není to určený v předtréninkovém jídle, protože ten trénink furt je pro vás zásadní cíl, který by měl být kvalitní, měl byste mít dostatek energie na to otrénovat to, co potřebujete otrénovat. Takže jídlo mezi hubnutím a budováním svalů samozřejmě je kaloricky rozdílný, ale to předtréninkový neurčuje ten rámec toho jako... Jenže, no, to je přesně to, co tady naši diváci nevidí, to, co jsme se tady bavili předtím, než jsme začali natáčet. A to je ta metabolická obrátka. Takže to je přesně to, do čeho to teď zapadá, to, o čem se bavíme. A je to o tom, že když potřebuji spalovat, tak já ty kalorie moc jako snižovat nemůžu. Protože potřebuji držet vysoko metabolický obrat. Že mě jde o to jenom to tělo donutit potom do toho spalovat víc tuku. Takže možná bych ani to předtréninkové jídlo bych možná u toho hubnutí bych přece jenom třeba přetočil do trošku jakoby menšího množství sacharidů, trošku třeba větší množství tuku ve formě toho MCTčka. A tedy, pokud už tam teda to jídlo do toho potřebuju dostat. Takže já po těch všech letech, kdy to dělám, si rozhodně nemyslím, že hubnutí nebo něco podobného je o nějakém zásadnějším snižování energetického příjmu, protože pak jako celkově snižuješ metabolický obrat toho organismu. To musíme někdy natočit, Jirko, to, jak ten metabolismus v podstatě reaguje na ty výkyvy v tom jídle. Dobře, když se na to připravím, bude to zase kontroverzní, ale zatím si oba stojíme, že... Nebude to kontroverzní, ne? Protože v podstatě vytáhneme minimálně dvě studie, které tohle to prokazují. A jsou to velký a jsou to slavný studie a v podstatě nikdo proti ním nemůže nic namítnout, protože jedna vznikla už kdysi dávno a druhá ji před pár lety potvrdila. Takže tady žádná kontroverze ve své podstatě není, protože to jsou klinické data. Stejně bude. Já vím, že stejně bude. No, tak nicméně jako... uděláme to, připravíme se na to a uděláme to. Pravda je subjektivní, že? Ale je to, ano, tím chci říct, jako možná se to i to složení bude trošičku lišit, ale asi nijak zásadně. Jo, protože i ty, když se přežrej sacharidama dvě hodiny před tréninkem, tak taky asi nejsi úplně v super kondici. To ne, ale tréninku. Je to přesně o tom, že pokud někomu sedí, může tak udělat, nicméně pokud tak říkáš, ponížím sacharidy, je to o tom, že když jakoby schazuju, mám ponížený sacharidy oproti normálu, ale naopak kolem toho tréninku ty sacharidy využívám vlastně pořád podobně. Jenom mám ponížený v jiných částech dne. Ten trénink, přesně tak. To je o tom na tu energii, na to. Ale jak říkáš, je pravda, že tady je leta vžitý, že prostě když chci spalovat tuky, tak kolem tréninku nesmím jíst sacharidy a... Tohle má hrozně lidi ještě zafixovaný. Že prostě... Ale je to, já bych to řekl, jsem možná řekl jako blbě, snížit sacharidy před tréninkem. To o tom snížit ty sacharidy celkově, ale možná při tom humu bych se nebál těsně před tím tréninku, i při tom tréninku tam trošku těch, když mám celkově těch sacharidů míň v tom jídle, tak abych udržel ten obrat, abych udržel ten výkon, že se shodneme určitě v tom, že i to schazování je o intenzitě toho výkonu, o tom, kolik energie spálím, jak moc ty svaly poškodím, že? A následně, což bez energie udělat nejde, tak je to prostě o tom, když se chci hořát, tam tu lopatu toho uhlí do toho kotle hodím, aby to hořelo. Je to tak, je to vlastně v uvozovkách rozjednuchý, to, co říkáš, jako je, můžu potvrdit, to pravda, pokud
budu mít tak snížený kalorie kolem tréninku, že nebudu schopen dobře otrénovat, tak samozřejmě i během toho tréninku spálím daleko méně kalorií. Prostě, protože do toho tréninku nejsem schopný dát nasazení a odtrénovat to, co běžně schopný otrénovat jsem. Takže v ten moment přidám sacharidy i při hubnutí. Klidně. Přesně krátce před tréninkem a při tréninku. A zase, jak říkáš, buď někomu sechý sacharidy, anebo tam dát jen CT tuky. Tak. Super. Po tréninku, při kterým se při cvičení vyhnout, jsme už řešili. Přesně těžký, takže jaký máš názor na cvičení nalačnost, jsme říkali. Jejich benefity si říkal a benefity pro hubnutí. To jsme vlastně shrnuli. Jako to je já bych to shrnul ve své podstatě jedno na základě. Diváci opět prominou, já bych to tady asi někde vyhrabal v tom telefonu, protože já mám všude otvíraný studio. Já už nemůžu ani vypínat počítač, normálně ho musím vypnout, aby mi to jako spadlo celý a pak musím dát ty stránky zase obnovit, protože mi tam posledně naskákalo, že tam mám 140 otevřených studií na jednom, asi dalších 30 na druhém prohlížeči a pak mám v telefonu na normálních, tam mám přes 100 a pak ještě na anonymních, tam jich mám asi 40. No. Takže někde bych to tam našel, ale je to přesně o tom, že když já potřebuji držet metabolickou obrátku, to znamená potřebuji držet tu spotřebu na vysoký úrovni, ale potřebuji zefektivnit spalování tuku. Což nedosílím tím, že budu jíst vysokosacharidovou dietu. Tam naopak ten respirák stoupá, protože to je přesně ta studie, kterou tady zmiňu, že čím víc sacharidů přes den jim, tím je vyšší jejich utilizace, to znamená využití jako paliva. A to se prokázalo třeba v studii, kdy ty lidi měli celý den vlastně kalorime, chodili vlastně s maskou, že jo, měřil se respirační kvocient. Čím vyšší je respirák, tím víc to naznačuje, že v tom spalování těch cukrů je. Takže se zkoušeli různý množství, větší množství sacharidů, menší množství sacharidů. Jednoznačně se ukázalo, že při tom menším množství sacharidů se snižuje respirační kvocient, což signalizuje vyšší spalování tuku. Tak, ale při tom tréninku, pokud to není trénink vytrvalostní, nízkointenzivní, ale je to trénink vysoce intenzivní, silové, kdy tu energii potřebuji, tak pak mi nezbyje nic jiného, než vzít tu glukózu tomu tělu prostě přihodit, abych to rozfungoval. Dá to plínko do kamene, to oheň se pěkně roztočí. Super. Já si kejchnu. Chytni si nos. To mi pomáhá. Jirko, tak ty prostě. Co si mám dát, když se nestihnu dobře najíst, ale co hlavně mi nedělá dobře. To jsme taky zjistili, pardon, to už jsme řešili na začátku toho videa. Hele, ono to většinou, proč říkám ten banán, totiž to, že většinou to zjistím v momentě, kdy odcházím do toho fitka a pospíchám, že většinou, pravděpodobně jsem se najet, protože jsem to ten den nestíhal, tak proč ten banán, že ten seženeš v jakýkoliv vietnamský večerce, kdykoliv ho prostě pravda. Drapneš a vemeš si ho. Banán je ve spoustě fitkách do dneška je prostě banán na baru, prostě hozený. Nenadýmá, energii poskytuje, trošku tě to zaplní, takže to není jenom ve fitkách, že se jdeš podívat na jakýkoliv vytrvalostní závod, tak na těch občerstvačkách vždycky je banán. Vždycky. Dá se říct, že tam i jakýkoliv kousek ovoce si dáš, tak je to jedno. Když pro někoho může být třeba Bych do těch nadýmavých věcí typu jabko, hrušky, meruňky. Někoho jako jabko nenadýmá třeba, se víš. Ale banán je takový nejlehčí, takový mazlavej. No. Banán, když je zralej, prostě, tak tam není nic problematického, co by mělo nadýmat. Jo, zelený banán už je trošku zase něco jiného. Ale berme to tak, že prostě to je zase další téma, jako nadýmání, že jo, vlákniny a to sem asi jako úplně nepatří, ale, ne. Ale prostě když vememe to nadýmavý ovoce, tak tam patří všeobecně to, co jsem říkal, nepatří tam třeba citrusy a další, ale zase z těch citrusů té energie moc nemá. Takže jsme zase u toho, banán je nejlepší. Nicméně je to, celkově mám i vyzkoušený sám na sobě i s lidma, že cokoliv je po ruce, když jdu trénovat a je mi špatně nebo někomu je špatně, nevidím problém ani vzít si na tom baru prostě blbou, sladkou proteinovou tyčinku, nesní si celou, kousnout fakt si do ní kousnout jeden, dva kousance a stačí a fakt se ten malinký pocit v tom žaludku jakoby zlepší a během toho tréninku, jak se do toho? Piškoty, ne, spíš... Piškot dobré.
Já jsem na tom odkojený, teda, takže já jsem začínal 4 balíky piškotů denně a 4 mlíka, to bylo moje, ty vole, moje fitness nabírání jako mladýho. Ale... Jo, počkej, já myslím, že ti bylo 5. Ne, bylo mi 19. Ne, to ne, 17. No a 19, až tak do té doby to bylo. A to i ty piškoty byly jiný v té době. Jo, a to jsem mohl jíst piškotu, ale. Takže bych si s tím... to máčel do toho mlíka? Ne, já jsem zapíhal tím mlíkem. Narval jsem to do pusy a mlíkem jsem to tam rozstavil všechno. Takže dát si cokoliv malinkýho, ale prostě zase ale nedělat to, že prostě když přijdu na trénink, mám strašný hlad, tak abych prostě sfutroval nějaký větší jídlo, nebo prostě celý tyčinky, to bych taky nedělal. A když to tam nemáme? Když na to teď nemáme. Jídlo při tréninku? To je takový... No? No, je to téma dvou tváří. Hele, dříve jsem... před x lety jsem byl velký zastáncem jako intra-workoutu, prostě sacharidů během tréninku a podobně. Nicméně jakoby spousta těch věcí v tom silovém tréninku, který máš prostě kolikrát do hodiny, tak není úplně potřebný. Pokud ale zase nejsme, jak jsme řekli, nalačno a mám potřebu cukru, tak tam nevidím problém dát si tam ty cukry během toho tréninku. Tak, hele, to na tom se shodneme. Já jsem myslel jídlo při tréninku. Jako pevný jídlo? Jako pevný jídlo při tréninku. Ne, znám lidi, co jedli koblihu mezi sériema, ale... Já znám člověka, ano. Právě proč na to narážím, protože vím, že jsme to tady někdy naťukli. Já znám člověka, který si nosil vařený kuře na trénink, protože měl strach, že při tom tréninku bude mít tak obrovskou spotřebu, že o ty svaly přijde, tak takhle si v tom alobalu, v tom fitku dal na sloup to kuře a vždycky po té jedné sérii šel a zobnul si pár těch vláken toho kuřecího masa, ale zažil jsem i lidi, kteří jedli tvaroh přesně ze stejného důvodu, prostě měli strach. No oni teda pak ve finále měli strach i dejchat, že? Aby neměli příliš velkou energetickou spotřebu, aby o ty těžce vybudované svaly nepřišly. Takže já jsem to chtěl jenom trošku odlehčit a navíc to na to, že při tréninku, hodinovém tréninku, fakt není potřeba nic konzumovat. Jediné, co můžu potřebovat, je trochu cukru v situaci, třeba když jsem ráno nalačno, nebo když jsem měl blbej den a cítím, že fakt jsem vydudaný, že jo, z podoby, protože to byl ten den debil přesně. A já si chci tu hlavu tím cvičením, nebo cítím, že si ji potřebuji ještě vypláchnout, ale vnímám, že tu energii na to jako úplně nemám. A to si mě zmát, já jsem normálně čekal, že přijdeš s tím, že jídlo před tréninkem. Při tréninku si jako dáš. Takže jsi to chtěl odlehčit, super. To jsem rád. Nechtěl jsem to odlehčit, jako samozřejmě chtěl trošku, ale chtěl jsem, aby to zaznělo, že prostě při tréninku, při tomto typu tréninku se prostě nejí. Tak. Něco jiného, když jsi 5-6 hodin někde, nebo něco děláš a tak dále, ale vem si to, že třeba ani ve své podstatě Ironman klasický, tak taky není o nějakým jídle, to prostě o banánu, o sladkém pití a o nějakých energy tyčinkách nebo gelech, ale nejí se ani tam třeba v rámci těch 10 hodin, že by člověk do sebe cpal něco zásadního. Něco jiného jsou 24 hodinovky a další. Tam už jsou věci, jakoby suplementy v nějaké formě aminokyselin, které relativně můžou mít u jich jedinců nějaký si podstatněný kor, když jdeš nalačno třeba, tak můžu tam být třeba jakoby esenciálně jako větvený aminokyseliny, ale není to něco, na čem to stojí. To už jsou takový ty berličky nebo třešnička na dortu něčeho, že chci i minimálně tím placebem se přesvědčit, že dělám maximum pro ten jakoby růst. No jasně. A pak samozřejmě jsou lidi, kteří by mi odpřísáhli, že prostě když jdou nalačno, fakt nalačno, tak pro něj hrozně pomáhají pro CBCAčka. Ono má to relativně svůj, jasně, specifický význam, prostě BCAčka rychle do krevního řečiště, obchází ty klasické procesy, ale zase berme to trochu s nadsázkou, nevybuduje to tu motu. Ale jsou to určitý signální prvky, které vám minimálně startují mTOR a ty anabolické procesy, který následně v tom jídle po tréninkovým vlastně... Jenže shodneme se určitě v tom, že dávat stimulanty mTORu bez stavebních látek následně je nesmysl. To znamená i mít jenom samotný BCAčka a doufat, že z toho něco přirostu, když pak nemám ty stavební kameny. Přesně, proto říkám, je to klíč na startování toho motoru tak. A následním tím potréninkovým jídlem
Jo, protože tam je to i, když jsem četl studie nějaký, už nepamatuju přesně kde, tak prostě to trvá. Taky budeš osočen, v rámci, že tajíš. No, to jim netajím, já si nepamatuju, to je jednoduchý. Já taky ne, právě. Ne. Ale prostě tak to je, že prostě aminokyseliny jednotlivý, volný aminokyseliny stimulují určitý procesy těla, ale je to v rámci několika hodin, ale to je zásadní celý jídlo, kde celý spektrum aminokyselin pak může budovat tu hmotu tak. Jako takový. Já bych potřeboval předtréninkový kafe teda teďka už. Už strašně kafe. Dlouho mluvíme a... Už jdem do závěru. Jdem do závěru. Moje oblíbený téma tady. Můžu zapíjet jídlo pre-workoutem, nebo kdy je ideální čas si ho dát předtréninkový produkt. To je tvoje. To je moje. To si vám prosím vás, říkám to všem. Pre-workout. Všichni vidíte, že miluji pre-workouty, proto mám i svůj pre-workout. Máme tady na sedmice. Je fantastické, že jo, to víme všichni. Protože ho dělá Jirka. A bude vyprodaný mimochodem, brzo. Ale... A on už nikdy jiný nebude. Bude, takže jo. Já jsem ho ještě nevyzkoušel. No tak, to ani nepředpokládám, že ty ho vyzkoušíš, když jdeš jednou týdně si zatrénovat. To chodím víckrát, ale ta posilovna mě fakt člověče jako úplně nebaví. Já vím, já tě chápu. Ale prosím vás, pro workout má svůj význam, ale přesně jako je to u mnoha suplementů, je pro workout vždycky důležitý načasování těch suplementů. Jelikož jsou tam látky jako citrulin nebo máte tam argininy podobně, které na to roztažnice fungují nejlíp, když máte lačný žaludek, tak to nikdy nezapijete jídlem. Takže ideálně, jako jsme bavili, mít třeba 2 hodiny před tréninkem jídlo, 2 až 3 hodiny a pre-workout začít popíjet hodinu až třeba 40 minut postupně před tím tréninkem. Ideální je čím víc vody, neříkám 2 litry, ale třeba prostě mezi 350 500 litry vody, popije to pomalinku a nalačno prostě, jo, ideálka. Pokud bych nejedl vůbec a měl jsem před tréninkem extrémně hlad, tak radši piju hodinu před tím pre-workout a těsně před tím tréninkem dám třeba ten banán, to mi jako není problém. Ale nezapíjet pre-workoutem prostě jídlo, to úplně tím zatíte. A zabiješ 2 mouchy jednou ranou, rozumíš? To zabiješ, no. Následně i ten kofein, který v tom většinou máte, tak bude mít pozvolnější pak uvolňování, nepřijde tak jako náhle, takže. Takže takhle v rychlosti a prosím, a ještě jedna k tomu pre-workoutu, když jsme u toho, nepijte to, když přijdete do fitka, vypijete to a jdete trénovat. Nebo můžete to udělat za předpokladu, že se jdete protáhnout aspoň na 15-20 minut, než ten pre-workout taky nefunguje rusnutím prstů. Lidi si myslí, že všechno funguje. Musí to jsem v krevním řečišti si trošičku všechno rozjet, nefunguje to tak, že to vypiju a hned to funguje. Jirko, to je pro tebe velká výzva. Příště udělat pre-workout takovej. Aby fungoval okamžitě, ale abys ho nemusel ani míchat do vody. A abys ho nemusel ani zapíjet, aby si to prostě jenom dal do té pusy a byl snabitej. Tak to už tady je, jsou gely, že jo. No, vidíš to, ale pak ještě bys to mohl dotáhnout do takového konce, že ten člověk by ani nemusel jít do té posilovny. Já, že tam je zase problém ten gel, jaký musíš naředit tou vodou, protože v tom těle... Ne, tak tabletku, vycucat, že jo, bombonek, vycucat, pak si nasadíš ty brejle od Zuckerberka a cvičíš, jo, myslím, metaverse. A budeš mít představu, jako, že to roste. Ale věř tomu, že existují studie, které jako říkají, že i ten mentální trénink toho, když si jako představuješ to, že něco děláš, tak ti tu sílu lehoučce může zvýšit. Já tomu věřím, jako síla sugestce je prostě fantastická. Jo, ale já jsem to chtěl jenom trošku odlehčit, jak jsi říkal, že to nefunguje takhle lusknutím prstama, tak bohužel spousta lidí si to jako do dneška myslí, že jako ty věci fungují lusknutím prstama. A nedochází jim, že vybudovat to tělo do nějaké formy, do nějaké kondice, že není otázka týdnů, ani měsíců, ale let. Tak pak tu máme ještě otázku, jaké doplňky stravy jsou ideální před tréninkem. Já bych tuhle otázku úplně dopodrobna neprobíral, protože vám ji spíš řeknu, až následně budeme s Krištofem natáčet všechny doplňky, které já užívám, tak vám k těm doplňkám řeknu víc. Včetně toho před tréninkem, ale takhle v rychlosti si můžeme jenom říct, že doplňky před... Záleží, co o to očekáváte. Někdo chce jako stimulaci, takže kafe, kofein prostě tam může být. Pokud chcete i napumpování svalů, takže lepší cirkulaci krve, tak samozřejmě nějaký citrulin, betalanin, extrakt červený řepy. Betalanin je dobrá věc. Moc dobrý doplněk i pro vytrvalce, že jo, tam nebo takový ty rychlostní vytrvalce, ono to hezky snižuje vlastně kyselinu mléčnou. Tak. Takže to je jako moc pěkná věc, tu mám rád.
A tam právě jenom, když o tom Petr zmínil, o tom beta-alaninu, tam právě ideálně, čím víc ho naředíte do většího množství vody a pijete ho průběžně, tím spíš tam bude slabší ta parestézie, takový to mravenčení po těle. Tam prostě Takže přidat do sportovního drinku. To tam je přesně tak, my to máme v tom recovery, to o tom si popovídáme zase jindy. To tak. Taky tvůj vynález? Aha. A... Ty jsi takový skromný, proč o tom nic nemluvíš? Mluvíme, máme reklamy. Jsou tady jiní, kteří si cpou svoje doplňky. Ty to jenom nejíš, ty jde, Peťo, všichni to jí. Ty to sabotuješ tady. Já to nesabotuju, ale já to nepotřebuji zatím. To je pravda. Ne. Já si to neberu představit. Ale zase jezdí hodně na kole, ale tak to. Tam máš to beta, ale dost, to se jaký hodí. Tak nemám, kde bych ho vzal. No v tom produktu, kde bych zaužíval. No to neužívám, že no. Mě to přijde jako, že bych jako se nastimuloval ráno do práce, jedu na kole. To není stimulant, tam to je recovery. Jo, recovery, no a pak víš co, mám ještě mám chvilku, než jako pak jim, no, takže pak to nemá taky smysl. Ja. Tak, ale je možný, že do toho fitka někdy, anebo na ten kondiční trénink. Tam bys, člověče, a vím, kde ho vyzkouším. Protože ráno chodím brzo ráno, jednou, dvakrát do týdne chodím na taky jako těžší kondiční věci. A tam chodím fakt na lačno, protože chodím od 7 od 4 na 8. Mm-hmm. Tak já to zkusím. Já zkusím pre-workout i recovery. Tak jo. Super. Tak máš recenzi potom. Tak, už se blížíme, už jsme vlastně na konci. Tady ještě, jaké jídlo má Jirka Vacek před svými tréninky? Po jednoduchý, už jsem to, co jsem tady zmiňoval, takže já vlastně jim kaši ráno, dám si, teď mám pohankovou kaši, do toho si dám jednu, dvě lžičky vrchovatý kokosového tuku nebo oleje, to si tam, dám si tam trochu lžičku arašidového másla, větší lžičku a trochu javorového syrupu, aby mi to chutnalo. Hmm. Nejím to, protože to je lepší cukr než normální cukr, ale je to dobrý. Je, bacha. Lehce. Bacha, ne. Máš nějaké nové? Mám, ano, pár? Ano. Teď se objevil a je to v podstatě, zatím vyběhl med, že vlastně rozhodně to není o tom, že to je trošku lepší cukr, ale že vlastně je tam spousta různých vzácných cukrů, jejichž efekt zatím ještě se úplně nezná, ale rozhodně to má pozitivní vliv na metabolismus a na zdraví. A to stejně se předpokládá i v javorových sirupech a podobných přirozených sladidlech, takže jako... Takže to je nějaká nová studie. Je to protože nový, jsme nedávno to, točili ano, na ty cukry. Ano, je to úplně nový, vyšlo to v podstatě, ta prezentace téhleté studie vyšla minulý týden v Medical News Today, možná tento týden, a musím říct, že jsem na to koukal jako opravdu a říkám, jo, konečně, tady to není jenom o tom, že ten med je de facto to stejný, co cukr. Musím říct, že jsem to jako fakt hltal. Bylo to neuvěřitelný, protože to byly názvy, které jako nevíš, neznáš, ale nebejt těch včel, tak ty vzácný cukry tam prostě nejsou. A nejsou nikde jinde, než v tom medu. Takže jako je to, a tady, dostáváme se kousek dál. Tady, zase. A tady je zase krásný příklad toho, to s Petrem říkáme, že se snažíme furt posouvat. A i když občas o něčem mluvíme ve videu, ale vyjdou nějaký nový poznatky, tak se nebojíme říct, že to, co jsme říkali dřív, je trošičku možná jako pozměněný. Tak, v tom případě další, já jsem vždycky říkal namáčet ořechy, pátral jsem, objevily se i studie, nemá to. Na rozdíl od namáčení obilovin, luštěnin, v případě ořechu ten efekt se tam bohužel nepotvrdil. Takže tam to asi je zbytečný. Zajímavý. Vidíš, to se nedozvíme. A já hodím rovnou velice dobře stravitelnou alternativu té tvé svačiny, která mě napadla. Tíkáš, já to doplním, no. Jenom ještě tam mám protein. Tomu. Jo, abych měl bílku, takže mám tam syrovátku, její protein a buď si dávám samotný, anebo to míchám. Ano, svědadíš se s trochou veganského proteinu. Tak, a já teď udělám druhou variantu. Kus kvasového chleba. Tam navíc je oproti té obilné kaši daleko větší množství volných aminokyselin, které vznikají při fermentaci. Je tam o trošku více i rezistentního škrobu, to znamená, je tam v tom chlebu hodnotnější bílkovina, lépe stravitelná bílkovina, větší množství škrobu, víc méně problematických látek z kategorie antinutričních látek. Namažu trošku kvalitního másla, protože to je velmi dobře stravitelný tuk. A
místo toho javorového syrupu bych si tam dal trošku domácí marmelátky a tu bílkovinu bych si dal ve dvou plátcích nějakého dobrýho síru. Tak. Tak přesně tohle dělám o víkendu. Koupím si super chleba a jim chleba z ale ne krajíc. No. Je to jich krajíců dost víc. No to jsme, jako množství jsme nespecifikovali. Množství, přátelé, kdybyste se ptali, kolik toho máte sníst, tak se odkážu na klasiky Císařův pekař, Pekařův císař, když tam vytvořil ten elixír mládí z těch kořalek, že jo? A ptal se ho toho Scotty, se ptal ten král, jak se to dávkuje a on říká, no co kdo snese? Ale takže co kdo snese? To je pravda. Tak tímto se loučíme. Tématem, co jíst před tréninkem. Snad jsme to nějak aspoň trochu přiblížili. A my si dáme samozřejmě i jídlo, co po tréninku, ale to už si dáme v prémiovém videu. A pro vás, co máte prémium, tak vlastně uvidíte tohle video zřejmě už jako první v našem nově vytvořeném studiu. Takže dá se říct, my se vlastně dneškem asi vlastně loučíme s tímto prostorem. Martin bude mít tady klid sám pro sebe a přestěhujeme se, má radost z toho, a přestěhujeme se vlastně do nově vytvořeného studia tady, takže myslím, že vlastně tohle je asi opravdu poslední video v těchto prostorech, takže... Ne, my si nebudu brečet. Je to trochu dojemný. Jako. Je to, veď. Jo, no. Je to vlastně, teď jsem si to uvědomil a... Je po třech, děkuji. Po třech letech. No, já no. Po čtyřech. No, ty po třech a půl a my po čtyřech a půl jsme začali. Tak vlastně tady všechno začalo. Aha. Tady se ano. Zrodilo všechno. No, no všecko ne! No všecko ne, ale třeba naše přátelství, ale Peťo. Ano. Máme ano. Na co vzpomínat. Tak jo, takže pro dnešek se s váma loučíme. To byla sračka na závěr. No to bylo. Tohle to tam taky bude, takže... Mějte se vám, přátelé, a uvidíme se příště v novém studiu. Ahoj.